Přesně, tam si můžeš vybrat obrazy, když chceš. Já všichni ty obrázky na zítra. Já upůjdu se tam očíka. No. Co to říkám? Thank you.
řeší úplně stejný problém jako vesnice Flámu. Z vesnice Flámu všichni jedou na železnici, odtud z vesnice Olden všichni lidí jedou na Rovenc. Přímo před námi vidíte velkou výlet loď, takže dnes určitě Ledovec měl velkou návštěvnost, ale my tam nejspíš přijedeme po návštěvu, všichni z lodi budou odjíždět, protože to většina mají načasováno tak, že lidi, které z vesnic přijedou ráno a zase odpoledne odjíždějí, tak aby se plavili přes noc, takže že by tam bylo tak narváno, takhle odpoledne, to se nejspíš nestane. Za pár minut budeme u supermarketu. Kdo neplánuje nic kupovat, tak se můžete projít podél fjordu. Krásná procházka podél vody na konci podobně. Stále je to jeden a ten samý fjord. Stále Nordfjord. Jeho výběžek Nordfjord. Pořád je to Nordfjord. Vesnička Olden nám leží v údolí Olden dále a zároveň tady ústí řeka Olden Elva. Vždy, když si vezmete v konci těch slov dále údolí, to opakuju strašně často, potom Elva řeka, to opakuju taky často. A když je to město, tak většinou nám končí jenom na N a ten základ slova používáme stále jeden a ten samý stejný podle toho, kde se tedy zrovna nacházíme. Takže tady všechno odvozeno od slovíčka Olden. Tak máme 13.55, tak odjíždět budeme ve 14.40, dáme si tady 3/4 hodiny. Toalety jsou přímo před námi, budou po naší levé ruce, jak zaparkujeme. Obchod s potravinami za námi, před námi zase ještě nějaké obchody s oblečením.